Takže dobrý den, naším dnešním hostem je česká spisovatelka Alena Mornštajnová, která debutovala knihou Slepá mapa, která vyšla roku 2013 a dostala se do užší nominace na českou knihu pro rok 2014. Roku 2015 přidala další úspěšný román Hotýlek. Letos v únoru vyšel román Hana, který se okamžitě vepsal do čtenářské pozornosti a stal se bestsellerem a od té doby doslova mizí z knižních pultů. Alena Mornštajnová vystudovala český a anglický jazyk v Ostravě a věnuje se také překladu a výuce. Ona sama říká, od překládání k psaní je to opravdu už kousek. Vítám vás. Dobrý den. Vy jste uvedla, že se u vás hodně četlo v dětství. Vy sama jste vystudovala jazyky, ale k psaní jste se dostala až postupně. Bylo to ve vás celý život a chtěla jste to dělat? Nebo kdy to přišlo? Já si vlastně ani nespomínám, kdy jsem začala chtít psát, jenom vím, že jsem vždycky věděla, že něco napíšu a myslím si, že to věděla i moje rodina, že něco napíšu. A proč jsem začala psát později? Možná, že až proto, že jsem prostě neměla čas. Takže jsem začala psát, až když děti odrostly a až když jsem měla víc toho času, tak jsem začala psát. Momentálně se věnujete překladům? Překlady mě živí, ale řekla bych, že to je tak půl na půl se psaním. Překládáte beletrii, je to tak? Překládám beletrii. Jsou i tam vaše inspirační zdroje pro psaní? Určitě se na překládání člověk hodně naučí, protože když překládáte, tak musíte nad tím textem přemýšlet. Vidíte, jak je ten příběh vystavěný a vidíte, jaká slova, jaké věty ten autor používá. A taky si říkáte, co byste třeba udělali jinak. Takže já jsem se na tom překládání hodně naučila. Je to práce s textem. A když se vás zeptám, vy se ve svých knihách vlastně vracíte v čase, zasazujete je, ne do současnosti. Jsou i vaše jakoby oblíbené knihy spíše historické? Já nemůžu říct, že mám nějaké oblíbené knihy. Ani nemám ráda, nebo nemůžu říct, že mám oblíbené autory. Já čtu hodně. A je pravda, že mám ráda knihy s příběhem, ale nemusí to být nutně příběh historický. A vy sama se vracíte v čase, protože říkáte, že jste ze současnosti zmatená. Myslíte si, že jednou dospějete do chvíle, kdy zasadíte román do konkrétní doby, co probíhá právě teď? No, já myslím, že jsem ze současné doby zmatená, spíš si myslím, že potřebuju pro to psání takový nějaký odstup. Ale hlavně si myslím, že já, i když začnu třeba v přítomnosti, nebo chci napsat knihu, která se týká přítomnosti, tak já potřebuju pro ty postavy nějakou historii, nějaké kořeny. A mně vždycky z toho vyjde taková nějaká nepřímo rodinná sága, ale vždycky se nahlédnu i do historie toho člověka a možná i do historie jeho rodiny, protože si myslím, že to člověka formuje, v jakém prostředí, v jaké rodině vyrůstá a proto se vždycky vracím ještě kousíček zpátky. Vaši první knihu jste psala 10 let, to je dlouhá doba. No, to je proto, že jsem neměla čas. Jenom proto? Ale vy jste uvedla, že si proto. Děláte pauzy vlastně, když píšete, je to tak? Ano, a dělám si je proto, protože si myslím, že každý text potřebuje. Já potřebuju ten odstup. Já, když si to po nějaké době přečtu, tak vidím, co tam třeba nehraje, co je špatně, co bych měla trošičku upravit. I když nemůžu říct, že bych moc přepisovala, ale něco ano. A nebo vychytám chyby, které vidím, že by tam třeba něco nezapadá, doplním tam charakter nějaké osoby, vidím, že třeba, že jsem ho nevystihla pořádně. Takže potřebuju takový nějaký časový odstup. Ale tím, že jsem Slepou mapu psala 10 let, to bylo spíš tím, že jsem opravdu neměla čas a že jsem psala víceméně v létě, o prázdninách na chalupě a vždycky jsem za ten rok zapomněla, co jsem napsala, tak jsem si musela přečíst a zjistila jsem třeba, že ten příběh se mi posunul trošičku jinam, než bych chtěla. No ale potom po nějaké době už jsem si říkala, že bych to opravdu měla konečně dopsat. Vrhla jsem se na to a poslední třetinu té knihy už jsem víceméně dopsala potom během jednoho léta v kuse. Psala jste ji od začátku s ambicí vydat? No, vydat se mi samozřejmě chtěla, ale spíš jsem si chtěla sama sobě dokázat, že nějakou knihu dokážu napsat. No a když už jsem ji měla hotovou, tak jsem nevěděla, co s tím. No a protože moje dcera v té době dostudovala knihovnickou školu a tak jsem se jí zeptala, kam asi, nebo kdo vydává české knihy. A ona mi poradila, říkala, české knihy vydává nakladatelství Host. A já neznala českého trhu vůbec, tak jsem poslala svou knihu do nakladatelství Host. Možná, že dneska už bych tu odvahu neměla, protože vím, že Host je takové docela prestižní nakladatelství. Tehdy jsem si říkala, nějaké malé nakladatelství na Moravě, tak to zkusím. No a
kniha vyšla. Vy jste rodačka z Valašského Meziříčí a vlastně i děj vašeho románu je zasazený do vašeho rodiště. Myslíte si, že se tam zase budete vracet? No nevím. Upřímně nevím. První dvě knížky jsem nezasadila na konkrétní místo. Bylo to jednodušší. Potom, když jsem se Lahanu, tak protože ten příběh se, ty události se skutečně ve Valašském Meziříčí odehrály, tak jsem to musela zasadit na konkrétní místo. A tím jsem si tu situaci značně zkomplikovala, protože když píšete o konkrétním místě, tak se musíte držet nejenom časové souslednosti nebo časových sledů, jak to jde po sobě, ale musíte dodržet i místopis. A to město se během toho dlouhého období, o které jsem psala, hodně proměňovalo, takže já jsem navíc ještě musela sledovat, co v té domě ve městě, v době ve městě stálo, co tam nebylo, kudy ti moji hrdinové chodili. Takže tím jsem si to dost komplikovala a stížila. Vy máte přece jenom ty motivy vašich knih jsou těžké. Když o nich člověk píše, je to pro něho taky těžké psychicky. No, je pravda, že když jsem psala některé pasáže té knihy, které se týkaly koncentračního tábora, tak se mi to nepsalo lehce, protože jsem musela přečíst hodně materiálu k tomu. Zhlédla jsem hodně videí, které jsou na internetu, hodně jsem se vyptávala. A ty těžké události, které já v té knižce popisuju, jsou vlastně jen zlomkem těch těžkostí, co mnozí lidé museli prožít a zažít. Takže v té době musím říct, že jsem měla špatné spaní. Tak tím pozvolně můžeme tedy přejít k vaší knížce Hana. Je to vystaveno na dvou těžkých historických událostech, které se opravdu udály. Jedním z nich je holokaust a druhá je taková opomenutá věc z historie Valašského Meziříčí. Jaká to je? No, to byl ten impuls, kvůli kterému já jsem tu knihu vlastně chtěla napsat, protože jsem věděla, že v roce 1954 byla ve Valašském Meziříčí tyfová epidemie. A ku podivu v tom městě se na to zapomnělo. A mně se to zdálo zvláštní, protože já jsem o tom dost věděla. Věděla jsem o tom, protože moje babička tehdy onemocněla a onemocněla velice vážně, že téměř zemřela. Tehdy ještě nebyla ve Valašském Meziříčí nemocnice, takže nemocní byli rozváženi do nemocnic na Vsetíně a dokonce byli až na Jižní Moravě, kde moje babička byla v Uherském Hradišti. A taková ta příhoda nebo okolnost, kterou já jsem přisoudila té Haně, že vypadla během té nemoci z okna, tak to se právě stalo i té mojí babičce. Ona bloudila v horečkách po chodbě a vypadla. A možná právě proto se o tom u nás v rodině vědělo a mluvilo se o tom. A já jsem si říkala, že o té události bych jednou chtěla napsat. Další věc, která se mi zdála velice zvláštní, bylo způsob, jakým se to město v době té epidemie chovalo. Jakým se třeba oznamoval stav nemocných, nebo dokonce úmrtí. Hlásilo se to rozhlasem na náměstí. V dnešní době, kdy jsou všechny informace tak tajné a všechno je velice přísně sledované, tak mně to přišlo něco jako středověk. A přitom z hlediska lidského života, tak to vlastně ještě tak dávná minulost nebyla. No a já jsem si o tom začala číst víc, začala jsem si číst víc o minulosti našeho města a přitom jsem narazila právě na další věc, kterou jsem já mohla tušit, tak jako všichni, ale vlastně jsem nevěděla, že ve Valašském Meziříčí byla kdysi židovská komunita, která během války úplně zmizela. A narazila jsem na seznam, který se jmenuje Hellerův seznam, protože předseda židovské obce se jmenoval pan Heller. A on musel na začátku německé okupace sepsat seznam všech lidí židovského původu. A ten seznam čítá více než 200 jmen. A kromě jmen jsou tam data narození, je tam i jejich povolání. A mimo jiné tam už potom někdo posléze připsal i data úmrtí. A ten pan Heller byl velice oblíbený člověk, vzdělaný člověk, právník a měl dvě malé děti. A já jsem právě narazila i na jeho fotografii, kdy on drží v náručí svou tehdy asi tříletou dcerku Hanu. A byl to velice dojemný obrázek, protože oni se oba dva dívají do toho objektivu a dívají se takovým smutným pohledem. Jako kdyby tušili,
že to s nima nedopadne dobře, což skutečně nedopadlo. No a já jsem si uvědomila, že pokud budu psát o našem městě, takže bych měla zmínit i tady tuhle věc. A když jsem teda si vymýšlela příběh, tak jsem tyto události propojila příběhem židovské dívky Hany. No a Hanu jsem právě pojmenovala po té malé dívence, Haně Hellerové. Nechtěla jsem psát o dětech, protože i tak ta kniha, říkají někteří lidé, že je těžká, anebo že je smutná, a psát o dětech už se mi zdálo opravdu až přímo citové vyděračství, takže jsem opravdu nechtěla psát o dětech. A tu druhou hlavní postavu jsem pojmenovala po druhé dceři pana Hellera, ta se jmenovala Mira. A vlastně ta Hana má ještě jeden význam. Jak je ta čeština krásná, tak Hana vlastně znamená i jako vina, pocit provinění, což je takový pocit, se kterým ta hlavní hrdinka žije potom po zbytek života. No a abych té druhé dívence Miře neubrala, když není na té titulní stránce, tak aby se na tu titulní stránku dostala, tak když se podíváte na obálku knihy, tak to jméno Mira je tam tak zašifrované. Je, jestli si můžu tu knížku tady půjčit. Určitě. Tak je v počátečních písmenech tady těchto těch jakoby výkřiků, když se to čte po směru hodinových ručiček, tak je to Mira. Aby tak trošičku... Není si všichni zkontrolují svou knihu, jestli mají šifru také na obálce. Máte to tam všichni. Mají to tam všichni. Jak dlouho probíhal sběr informací, než jste začala psát konkrétní příběh? Já, když píšu nějakou knihu, tak už tak předem vím, přemýšlím nad knihou další. Je to takové zvláštní, ale je to tak. Takže já jsem vlastně si k tomu načítala už v průběhu, když jsem psala Hotýlek a když se Hotýlek připravoval do tisku, tak už jsem sbírala materiály k další knize. Takže dá se říct, že já jsem na té knize pracovala tak 4 roky. Dva roky jsem sbírala materiály, přemýšlela nad tím a 2 roky jsem psala. Ale samozřejmě, že i v průběhu toho psaní jsem vždycky narazila na nějaké věci, které jsem potřebovala ještě dohledat nebo zjistit. Hlavní hrdinka vaší knihy se jmenuje Hana, je to židovka. Vy jste uvedla, že jste sledovala tedy záznamy přeživších holokaustu, kteří vypráví o těchto nepříjemných zážitcích. Formovala jste tu postavu na základě toho, nebo už jste její charakter měla v sobě a spíše jste ho doplňovala z toho, co jste se dozvídala? Já jsem věděla, že ta dívka... Teď nic neprozradím, že ta dívka se vrátí z koncentračního tábora a že ten návrat pro ní bude těžký a ta léta poválečná. Právě já vždycky o té knize říkám, že to není prvoplánově, nebo vůbec to není kniha o holokaustu. Já jsem chtěla napsat vlastně příběh dívky, které historické události posunuly ten její život úplně někam jinam, než ona původně zamýšlela. To, co ti lidé prožívali v koncentračních táborech, je velice nepochopitelné a nedá se to snad ani představit. Takže na internetu existuje velká řada vzpomínek přeživších holokaust a já jsem si jich velkou řadu vyslechla. A ty události, které oni vyprávěli, jsou tak neuvěřitelné, že kdybych já je napsala, tak všichni řeknou, že to už jsem opravdu přehnala. Já jsem si vybrala jenom některé ty momenty a těmi jsem tu Hanu nechala projít. Takže všechno, co ta Hana zažívá, se někomu opravdu stalo. Ale samozřejmě ta Hana je fiktivní osoba. Ano. A přestože ta knížka je těžká a ta témata jsou o to těžší, tak můj pocit je, že především je o naději, že jakoby nikdy nic není ztraceno, i přes to, co se jakoby děje. Vaše knížky mají toto poslání? Ano. Já chci, aby když čtenář si přečte moji knížku, tak aby od té knihy nevstával zdrcený životem, aby si neříkal, že ten život opravdu za nic nestojí, ale aby od té knihy stál a řekl si, že má cenu žít. Protože si myslím, že život sám o sobě je dost těžký a že
je potřeba ta naděje v životě. Jak když jsem čerpala totiž v té knížce materiály, tak já jsem narazila na internetu na vyprávění pána, který žil v Meziříčí a který tady tohle všechno zažil. A on se jmenoval tehdy pan Honivaš, Miša Honivaš, ale v té době, kdy už na to vzpomíná, žil v Anglii a jmenoval se Michael Honey. A on pocházel právě z Nového Jičína a je ze Sudet, přestěhovali do Valašského Meziříčí, tak on vlastně jako prožil ten odsun, prožil tu persekuci počáteční židů, tak on to úplně popisuje, jak se ta jejich situace zhoršovala, jak žijí v jedné malé komůrce, jak dostali to předvolání, popisuje i, vzpomíná na toho pana Hellera, popisuje tu cestu z Valašského Meziříčí do Ostravy a z Ostravy potom, jak je přesunuli do Terezína. A ono totiž Valašské Meziříčí židé se dostali do Terezína v době, kdy byl ten Terezín nejvíce zalidněný. Takže oni měli, já nevím, jestli to smůla, možná, že to svým způsobem bylo i v té jejich situaci trošku štěstí. Oni je okamžitě poslali dál a ti lidé byli okamžitě zlikvidováni. A přežili jen, nebo tuto chvíli, tento okamžik, v tom Terezíně zůstali právě jen ty Honivašovi a Hellerovi, protože měli takzvanou protekcí, což byl papír, který jim zajišťoval po určitou dobu ochranu před transporty dalšími do koncentračních táborů. A proto on o tom mohl vyprávět, protože on se dostal do toho Terezína se svou matkou a se svými dvěma bratry a po nějakém roce, myslím, že tam nepamatuju si přesně, asi po roce, je teprve poslali do Osvětimi, protože už se na ně ta protekcia nějakým způsobem přestala vztahovat. A on a i ti Hellerovi, ti měli zase protekci proto, protože ten pan Heller byl prezident té židovské obce a oni tady tito lidé, ti čelní představitelé, opravdu nějakou dobu byli před těmi transporty chráněni. Ale potom se jak ti Hellerovi, tak ti Honivašovi dostali do Osvětimi, dostali se do toho českého rodinného tábora. On o tom tam dost vypráví právě v těch vzpomínkách. To byly právě, a on v té době byl ve věku, kdyby musel projít selekcí, tak by tu selekci neprošel, protože byl ještě malý. Ale do toho rodinného tábora ty transporty tou selekcí neprocházely, tak díky tomu se on dostal do té Osvětimi a tu Osvětim i při likvidaci toho rodinného tábora, kdy opět v té první vlně je vylikvidovali celý ten rodinný tábor, ale tady to on se dostal do té druhé vlny, kdy opět procházeli selekcí a od určitého věku, kdy on opět se nevešel do té hranice, ale vystoupil jeden z těch hochů mladších a ti jsou teď známi jako Birkenau Boys, nevím, jestli jste o nich slyšeli, a on prostě řekl tomu Mengelemu, že oni by chtěli ještě pracovat, že oni ještě mají dost sil a protože v té době bylo to ke konci války, bylo Německo už bombardované a bylo velmi zničené, oni potřebovali na odklízení trosek ještě pracovní síly, tak ten Mengele měl nějakou dobrou náladu a všechny ty Birkenau, ty chlapce mladší 15 let, jenom takhle mávnutím ruky prostě i bez selekce, poslali ještě na stranu těch, co tedy nešli do těch osvětimských pecí. A takže dostal vlastně další šanci na život, přežil, na rozdíl od těch Hellerových, kteří tedy i ten tatínek, i ty děti šli do plynových komor. A proto ten pan Honivaš o tom mohl vyprávět a je to asi 4hodinové vyprávění na internetu, ze kterého já jsem hodně čerpala právě o těch transportech, o životě ve Valašské Meziříčí, o Terezíně a i o Osvětimi. Protože ta knížka je rozdělena na tři části. A vlastně je docela důležité si říct, jak jste k tomu přistupovala, protože i vlastně ty vyprávěcí situace jsou jiné. Začínáme z pohledu dítěte a nebudeme teda to úplně prozrazovat, ale proměňuje se to. Jak se vám to psalo? Nebo měla jste tuhle strukturu už od začátku, že to takhle bude probíhat? Tohle už jsem musela mít promyšlené, to už jsem věděla, že začnu vlastně, já vlastně začínám od konce. Takže to už jsem tak jako musela vědět, jak to bude pokračovat, ale je pravda,
že jsem trošku zápolila s tím, kdo ty jednotlivé části bude vyprávět. Mm-hmm. Věděla jsem, že tu první část to musí vyprávět Mira ze svého pohledu. Věděla jsem, že tu závěrečnou část, ale nevěděla jsem, jak velkou bude vyprávět ta Hana, která to všechno zažila. Mm-hmm. Ale trošičku jsem měla problémy s tou prostřední částí. Původně ten vyprávěč prostřední části byl jiný, ale po poradě s nakladatelem jsme to nechali vyprávět taky tu dívenku Miru. Mm-hmm. Ale tu strukturu jsem měla promyšlenou dopředu. Někteří spisovatelé mi říkali, že začínají s tím hlavním hrdinou žít, když vlastně píšou. A to muselo být těžké žít s Hanou. Já jsem tak úplně s ní, nemůžu říct, že jsem s ní žila. Mm-hmm. Já jsem se na ní dívala opravdu zvenčí. Mm-hmm. Ale samozřejmě, že jsou chvíle, kdy si musíte do té postavy vstoupit, abyste představit si asi sami sebe v té situaci, ale na druhou stranu moje postava a ten charakter, nebo můj charakter a její charakter jsou oddílné, rozdílné. Já si myslím, že já bych na jejím místě asi nepřežila. Že ona byla silnější, než jsem já. Říkala jste, že během psaní Hany jste špatně spala. A tak jste začala psát knížku pro děti, je to tak? Ano. Já totiž v noci, když se probudím, teď se mi to naštěstí už stává málo kdy, ale během Hany se mi to stávalo, tak přemýšlím nad tím, co budu psát dál. A když píšete knihu na tak tíživé téma, tak se velice špatně přemýšlí nad tím, co budete psát dál. Tak jsem si říkala, že vymyslím nějaký příběh pro děti. A v hlavě jsem si zesumírovala takovou pohádkovou knížku, a když jsem dopsala Hanu, tak jsem to během krátké doby, řekla bych, hodila na papír, ale jsem to psala v počítači, takže hodila do klávesnice. A ta kniha by měla vyjít na jaře příštího roku v nakladatelství Albatros. A bude to opravdu humoristická knížka. Ale přesto určitě pracujete i na knížce pro dospělé, je to tak? Ano, já už, když jsem psala Hanu, tak jsem věděla, jaké bude moje další téma. Já už to vždycky tak trošku vím. Mělo by to být něco úplně jiného než Hana. Je to takové více, doufám, psychologické téma. Je to příběh vztahu dcery a otce. A je to víceméně o tom, jak někdy se lidé v jedné rodině nedokáží domluvit a jak obyčejná slova ubližují. Tam zůstala vaše dcera vaším hlavním prvním kritikem, když dopíšete knihu? Ano. Ale ne kritikem, ona jenom chválí. Já to musím říct, protože ona tady sedí. Žijete pořád s knížkou Hana, nebo už žijete se svojí novou knihou? Je to taková trošku schizofrenní situace, protože píšu další knihu, ale více často nebo častěji, velmi často mluvím o knize Hana. Mm-hmm. Takže je to tak napůl. Mm-hmm. Já bych ráda teď třeba mluvila víc o té nové knize, ale já o ní ani mluvit vlastně nemůžu, protože bych se z toho vypovídala a já potřebuji ještě sama si to tak v sobě ujasnit. Mm-hmm. Ale musím říct, že ta Hana je ve mně ještě hodně, hodně hluboko. Já myslím, že jsme se toho dozvěděli o vaší knize mnoho. Děkuji vám za to. Doufám, že ti, co říkali, že ještě nedočetli, opravdu dneska dočtou, protože závěr je ten nejkrásnější vlastně a nejdojemnější. A dává nám onu naději. Jsem ráda, že pracujete na další knížce i já osobně se na ní velmi těším. Děkuji. Prozradíte nám na závěr, co nyní čte Alena Mornštajnová? Já co čtu? Já toho čtu hodně. Já čtu zvláštně, protože... Čtete mnoho knih najednou? Obvykle ne, ale momentálně ano. Protože momentálně jsem na rezidenční pobytu tady v Praze a mám i víc času nejen na psaní, ale i na čtení. Takže ráno u snídaně, to je příšerný zlozvyk, ale mám to tak, u snídaně čtu momentálně Čapkovi Hovory s T.G. Masarykem, protože to jsem ještě taková čerstvá, protože ještě můj mozek funguje. Oběda čtu momentálně knížku od Isabel Allende,
a to čtu teda v angličtině, ta nebyla přeložena do češtiny. To je Maya's Diary. Doufám, že to vyjde česky, protože to je krásná knížka. A večer čtu povídky Ivany Miškové. Takže máte takové ano, tři časy čtení. Ano, momentálně, takže momentálně to čtu takto. Tak to je i čtenářská motivace pro nás všechny. Abychom mohli číst tolik knih za měsíc, tak se to musí takhle třídit. Ale jindy to tak nedělám, jinak se většinou držím jenom jedné knížky. Tak já vám děkuji a přeji vám mnoho úspěchů. Děkuji. Děkuji.